Víte všichni, jaký nastal čas? No přece čas na Metrobus Express. Vážení diváci, vítejte u dubnového dílu pořadu Metrobus Express. Přestože minulý měsíc zasáhly Prahu menší změny v linkovém vedení, v dubnu přišla další, tentokrát mnohem větší vlna. Kromě jiného proběhly nějaké menší výluky a tím se budeme dnes zabývat. Jdeme na to! V polovině dubna proběhla další etapa tramvajové výluky na Palmovce. Minule byly opraveny koleje u zastávky Balabenka a nyní se opravuje trať v ulici Na Žertvách a u Balabenky. Díky tomu už jsou tratě v ulicích Sokolovská, Kolbenova, Ocelářská a Poděbradská opět připojeny ke zbytku sítě a vozovna Hlubětín už může normálně vypravovat tramvaje. Linky 8, 14, 16 a 25 jsou odkloněny ulicí Sokolovská, kde zastavují na občasné zastávce Palmovka, a 6 je prodloužena do jinak nepoužívaného obratiště Harfa, kde má i výstupní a nástupní zastávku. Výluka potrvá až do konce května. Poté by měly přijít další etapy, při kterých budou opraveny všechny ostatní tratě v oblasti Palmovky. O velikonočních prázdninách proběhla další výluka metra. A opět se konala na C-čku, tentokrát však v poměrně dlouhém úseku, a to mezi stanicemi Pražského povstání a nádraží Holešovice. Náhradní dopravu tvořila linka XC, která měla trasu jako při všech minulých výlukách v tomto úseku přes všechny uzavřené stanice metra. Kromě toho byly kapacitně posíleny některé autobusové i tramvajové linky a zavedena 36 z Bílé labutě přes náměstí Republiky na nádraží Holešovice. Rada hlavního města Prahy schválila další plánované změny v linkovém vedení autobusů. Mezi ně patří například nová linka 239, spojující sídliště Rohožník s Palmovkou, nebo přímé spojení Holešovic s nemocnicí Bulovka linkou 187. Také se opakují některé dlouhodobé požadavky, jako trvalé prodloužení linky 123 na Knížecí. Plánuje i prodloužení 101 z Tolstého do centra a na náměstí Jiřího z Poděbrad, nebo prodloužení všech večerních spojů linky 172 do zastávky na Hvězdárně. Těchto úprav bychom se měli nejspíše dočkat v tomto roce. Naopak celá řada návrhů schválena nebyla. Neuspěl celotýdenní provoz linky 130 z Barrandova na Zličín ani zavedení nové linky do nové zástavby metropole Zličín nebo například zavedení midibusové linky spojující Lipence s vlakovou stanicí Praha z Braslav či prodloužení linky 139 do nové zástavby Šabatka. Zatím nebude jezdit midibusová linka z Radlické na Dívčí hrady ani na sídliště Baba v Dejvicích. Žádná autobusová linka nebude prodloužena ze Smíchovského nádraží na Anděl, ani nebude linka 245 prodloužena do oblasti na Viničkách. Toto byly jen návrhy schválené či neschválené hlavním městem Prahou. Teď se ale podíváme na změny, které již proběhly na samém konci dubna. Nejvýznamnější změnou bylo přečíslování nočních linek a také některých regionálních linek, konkrétně čísla 401 až 420 na 651 až 670. Také mnoho městských autobusových linek bylo přečíslováno. 251 na 211, 253 na 190, 260 na 210, 261 na 221, 262 na 212, 263 na 208, 266 na 229 a 269 na 209. Kompletně byly změněny autobusové linky v oblasti Uhříněvsi. Linky 232, 265 a 267 byly zrušeny a nahrazeny novými linkami 226 z Hájů do Lipan a Benic, 227 z Hájů do Nedvězí, 228 z nádraží Uhříněves do Benic a na lince 213 je přibližně každý druhý spoj prodloužen z Hájů do Křeslic, Pitkovic a Uhříněvsi. Kromě toho byl zrušen pásmový provoz do stanice metra nemocnice Motol a v ranní špičce i do Letňan. A také se změnily názvy některých autobusových zastávek. Chystáte se na výlet do Českého krasu, na Brdy nebo někam do údolí Berounky a plánujete přitom využít vlakovou linku S7? Pak si ale dávejte pozor, protože až do začátku června tohoto roku bude linka ve směru do Prahy jezdit odklonem mimo stanici Praha Smíchov. Pokud se budete chtít dostat na Smíchov, bude nutno v Radotíně přestoupit na náhradní autobusovou dopravu nebo na linku 244. To je pro dnešní Express vše. Nezapomeňte nám do komentářů pod video napsat svoje hodnocení, sdílet, lajkovat a u dalšího Expressu příští měsíc. Ahoj!